zbývají nám poslední dva týdny do závodu. Příprava teďka vrcholí. Tento týden bude fakt náročný, protože mám 3 dny cvičit dvojfázově, pak 3 dny jeden trénink denně a jenom jeden den volna. A to by ještě nebylo tak hrozný, ale v podstatě jsme snížili, upravili zásadně stravu, to znamená snížili množství sacharidů, který mám dostávat denně, takže mám se na co těšit. Já myslím, že to je hodně o nějaké určitě pevné vůli vydržet a vidět před sebou nějaký ten cíl, který tam je, to jsou ty závody. A určitě je to nějaká sebekontrola. Je ale pravdou, že jsem asi výbušnější a znětlivější než v minulosti, protože zrovna včera jsme spolu řešili, jak bude vypadat asi ta volná sestava a asi po hodině diskutování večer jsme se rozhodli, že to raději necháme na druhý den. Myslím si, že je daleko víc nervóznější a daleko víc znětlivější. Cukry dochází a i ta hlava, i ta reakce je prostě rychlejší u některých věcí, ale jinak si myslím, že to zvládá velmi dobře. Já věřím, že to finále klapne, že určitě i sám se splní ten svůj sen a bude ze závodu dobrý pocit a že to dobře dopadne.